Vám všetci ešte jeden príde, ale Naďomi Štupin Žarondes, veľce dobře ho znáte. No, Miloš Naďomi Štupin Žarondes, to je Simona. No, Miloš a Simona, dobře znali tento príde. Sipaku doma mužka, keď raz sa skúde divadlo. Je to o tom človeku, co sme ďali to divadlo. Mamuška je sa zbarvalo, keď sa s tým žardovám, kde máš Karla Židura. No človeku, ktorý bol bohatý a veľce známy medzi Židy. Ale skýšie jemu hlas. A jeho dcera zemřela. No ale není žasný na vosil. Prečtem to. Počítaš to, ty česky. Když sa Ježíš predstavil z lodí opäť na druhou stranu a byl ešte na břehu moře, zhromáždil sa k nemu veľký zástup. Tu přišel jeden představený synagogy jménem Jairos a sotva Ježíše spatřil, padl mu k nohám a úpěnlivě ho prosil. Má dcerka umírá, pojď, vlož na ní ruce, aby byla zachráněna a žila. Ježíš odešel s ním, velký zástup šel za ním a tlačil se na ním. Amen. Amen. Vám to vypíjelo. Děkuji, že jste to přibíjel. Díváme zvuky okolo, please. Když se Ježíš přeplavil v lodi opět na druhou stranu a byli ještě na břehu moře, zhromáždil se k němu veliký zástup. Tu přišel jeden představený synagogy jménem Jairos. Sotva Ježíše spatřil, padl mu k nohám a úpěnlivě ho prosil. Má dcerka umírá, pojď vlož na ní ruce, aby byla zachráněna a žila. Ježíš odešel s ním a velký zástup šel za ním a tlačil se na něj. Takže nás mají důl se krvži lasty. Víme, co se dál stalo. Přišla jedna žena, když se zaspali, která byla nemocná. Tak on dopačal mu a zbadal by si gáda. A ve víře se dostal jeho šatu. Tak si tím dá si mu nasáž. Sláva Ježíši. Amen. Amen. No ale co? To mám si skalper, když ty bolosti. Ale co si tímto příběhem? Kdo má nůž, kde zkušej. Má tu buja s temerio. Tomuto člověku už umírala dcera. Sa zbaral problému, které zkutrajo, kdo. Toto byl veľký problém pre jeho život. Vy najdeme čo postupovať ste skvelí. Ale našiel si veľce dobrý postup, jak ho projí. Voj, peské problémy sa. On svým problémem. A vyláska Ježiš. Přišiel k Ježiši. Dáš čam gangale. Poklňuje sa pred ním. Aj mám dela z veste Ježiš. A poprosil ho, aby mu pomohol. Či ty kastriko, kto sa drží aj nejkote? Nedíval sa na to, kolik ľudí tam bylo. Je Biblia primeru, keď budžie mi sa skute. Biblia říká, že tam bylo hodne ľudí. A vy vás pokorám, kde skutrajo, že teraz čom dám do Ježí. Prišla do jeho života pokora a poklekl pred Ježíšem. Aj mám gelec. A prosil ho. A si go, môj šeji, tu buďte mi reo. Rýchle poď, moje dcera umíra. A vtedy tu byli ste zachránislo. Jenom ty dokážeš zachrániť. Palakadloka na výlasku vyžubuje. Potom to, když přišla ta žena. Vy sama se krč výlasku. Dávej pozor, co se tam stalo. Ta doma muž, mají angela se jako vyžubuje, mám děla zlý Jezusov. Ten člověk, kterému zemřela ta dcera, přišel a prosil Ježíše ještě předtím, než přišla ta druhá nemocná žena. Tak ani na výlasku vyžubuje, já zbadal z důležitý gáda. A teď, když přišla ta žena, dotkla se jeho šatu, Lesko pozornosť, ktorý je Jezusovsko. Ježišovu pozornosť. Boha spýta, ako vyžujú. Ježišova pozornosť sa otočila v tej žene. Kde tu gingo? Přemýšľaj. Budi ma, mám dneska to rodeo. Chodni teda prosiť nieco od Boha. Žaspe čanga aj ružistu. Lečíš a modlíš sa. A či ja dokanči? A nic nevíde. Vindis, teko dosom mám dnes, čo sú nosu sastu. Myslíš si, že to, co prosíš, ten sen, co si měl, kudu sunoky,
Cera Vesele Kristosa, cera Pí Vesele Kristosa. Ten sen, jak budeš s Ježíšem, budeš s ním chodit. Ten angel, který mi dá Jezusos. Když si pobude přijal Ježíše. Mě žená pár mám, kdy sako, kdy celou Pavla Dusa spala Kristo. Já vím podle sebe, že každý na začátku je zapálený. A pěna jste skvět. A říkáš si. Mě kde jsi? Já jeden den. Kam mám pastoru toho? Bych chtěl být pastorem. Mě kde jsi? Já jeden den. Kam mám toho vám vychvála? Bych chtěl být ze chvále. Já nemůžu jenom nikdo, jak mi nám vychvála. To je dál už, ty chtěli vychvála. A je pan Gecka narodil. Prostě šel Boha. Má čas do kanči. Ale nevycházíte. Jaká máte penál? Já chci říct. Tylko do suroka jest sijan, gdy tu też i to. To ten sen, który jest w tobie. Cicha sama. Se nie stracił. Który to rodzina? Jenom se zastawił. Budziła rodzina? Hodnie krátce modlimy. A kiedy ciało kanci? A gdyż nic nie wychodzi? To rodzia z tej rodzina? Zastawimy nasze modlitwy. Cicha ma z toho zma pala kriečanga. Už nechceme být znovu na kolenou. Číka má si já spali kao Kristo. Nechceme jít zpátky opět k Bohu. Já věru, že saj vás. My se modlíme. Má kač čiavel. Ale nic nevychází. Něka má ty hrátky, kde na to hoďu za mnou rodinu. Já ti chci říct, aby si neustával ve svých modlitbách. Modli se dál. Kdo má nůž? Ten člověk. Na dikářské bolda jste, jako když žuvlí, jak je z nás rodina žuvlasa. Který viděl, že Ježíš se otočil k té ženě. Že je cholero. Se mohl urazit. A však je Lontar. Mohl odejít. Tak je Lontar. Kdyby odešel. Kudy lesky šej. Ta jeho dcera. Nastavil se s tím. By nebyla uzdravená, zůstala by mrtvá. Butíva na věru, že nás. Hodněkrát se modlíme. A čajová mi vyjádří. A nevíde nám to. A ještě se tam vyjde, tak to rodilo. A hned odcházíme od Boha. Nemá číka mám te píra, mám te kandy. Já už nechci chodit do svoje. Co ten věru džíma, ale kaj či čadel mám děl. Kolik jsem se modlil a nic mi nevychází. Tak aby není těsa. Ale to ještě není všechno. Vidím, že pravda pánšťo. Podívej se do 35. Co kéřího pěchoty? Co se stalo? Když ještě mluvil, přišli lidi z domu představeného synagogy a řekli: tvá dcera zemřela, proč ještě obtěžuješ mistra? Na tu rodičku. Když ty se modlíš. A se nám do Kristu. Jsi Kristo. Mám děze Kristostor. Prosíš od Krista. Pustí tam jako do rodiča. Postíš se za to. Nikdy ďábel hladí to. Vždy přijde někdo. Kaj pravda tuto. To ti řekne. Dostarava. Už stačí. Naručím tu pětí. Už se tolik nemodlí. Ve sos přívězky či jande kandy. Na co chodíš tolik do kostela? Čeká, dej kanči čarok tu pělaví. Ale tak nic nevychází. Dostar, ty aba páča, ale Kristos. Zastav už, dej pokoj Ježíši. A v normálnivo. Buď normální. A v kade sarme. Buď takový, jaký jsem já. Píra, vypem uro biznis. Pojď, dělej si, ty jsi biznis. Píra, vypem uro biznis. Chodím si já po svůj biznise. Ale pí máte po biznis. Pojď se mnou na biznis. To stará. Už stačí. Ne, a kde jsem to? Už nebudu tak svatý. Ty tiši já tam mluvá. Když tvoje dcera už zemřela. To čo problém, kdo se mám děsat, ale najde šanca. No ten problém, který ty jsi za něj prosil, už nemáš šanci ho napravit. Mluvá dnes kišej. Zemřela mu dcera. A my butíva se mám kde situaci, a? My jsme hodněkrát v takové situaci. Ten nám má gymnázky najdrom. Že my si myslíme, že už není východiska. Ten nám má pěna za mingy. Už si říkáme. Že mám byka dibu učí. Že v této věci. Má poliči dyry te žutíjane. Už nikdo nám nedokáže pomoct. Máme so. Ale víš co? Všelnej se raz Jezusovské. Můžeš poděkovat Ježíši Kristu. Že byka pravda šoutu, že to se pěnalo. Protože v 35. verši. V 36. Ale Ježíš nedbal na ta slova a řekl představenému synagogy. Neboj se, jen věř. Amen. Amen. Kdy jsi u problému? Když je nějaký problém. Nadal. Neboj se. Nadal, Filipa, čo? Neboj se, jenom věř.
Všetky nás také tam dneska vyvorbal. Môžeme všichni spoločne říct túto vietu. Nadara, neboj se. Tedy pača! Jenom vieš. Takže vás sa šajne sa razli z Soske, keď boli vyandávali problému, ja? Opravdu môžeme poďakovať Ježiši, že on je z našich problémov. Lebo my nikto telo pača pute. On je vždycky tam pri tobie. Šohan, napochyboval im pako, dokiaľ Jezus dáva najpísa. Nikdy nepochybuj o tom, že už Ježiš není s tebou. Le man už pen na tuke kado. Lidi ti to budú říkať. Po Jezus dáva najpísa. Že Ježiš už s tebou není. Maj vorba, aver penela mongre. Ale slovo nám říká nieco iné. A co to varam vie, lasa me pala vorba. A vždycky, když my sa budeme brať podľa slova. Porto zem do čačinu. Stojíš v pravde. Co to varam lesa tu pala manuša. A když ty se budeš brát podle lidí, tože tam dochuchají no. Zůstáváš lži. Napaťa. Nevěř. Tam je kasky nečí, jak jezdí tam do vorba. Nevěř nikomu, pokud to nemáš podložené Božím slovem. A je vorba primero. A slovo říká. Nadara, který pačá. Neboj se, jenom věř. Amen. Amen. Má zůstat ten gaz po Jezu, který mám všechny, ty nadaral. A proč řekl Ježíš tomuto člověku, aby se nebál? Je daroval. Protože se bál. Jsi zvyklad, který jsi daroval. Ježíš na něm viděl, že se bojí. Vždycky šel jen u nás. Jeho dcera zemřela. Aby nás přirozí dar. Přišel na něho strach. A je dar si je ducho. A strach je duch. Je ducho, která mě to u nás, když si čuval, to porazí na svět. Duch, který my se musíme naučit ho porazit. Je dar, sú krevám, da tu je dar. Co v tobě dělá strach? Čím je kilo tu težas na jangla? Nenechať, aby si šel dál. Je dar, a nulite je tu panika. Strach na tebe přináší paniku. A jaká na veli panika? Když přijde panika. To je strach tyčos. Víš, jak vypadáš? Starku do mravenco, do chálovu berci, a jaká veli do kokola. Jak ten mravenec, který se takto pohybuje v té černé straně po berce. To nám děče problému, a veli dar. Když do tvých problémů přijde ještě strach. A tím čím to nějáš odnotu. Tedy tě to úplně ničí. Čím ty víc se pohnout si mají důle. Nedokážeš se pohnout dál. Dnes katera vím ty valida. Víš, z kamna hodně krát přichází strach. A vorby. Přes slova. A vorby z buty vada vede dále. Přes slova hodně krát přichází strach. A vorby tě naš u nás. Slova, které posloucháme, jsou najvortná za Deo. Oni jsou přímé před Bohem. A tím čadu je velký a malo tvoje. A vtedy přichází strach do naší životy. Goliáš. Goliáš. Že nás tak do Goliáše. Známe všichni Goliáše. Že my jsme vymerali jazu Goliáš. Víme, kolik měřil. Kde byl dosa za Goliáš? Jak velký byl Goliáš? 3 metry. A 10 cm. 3 metra je 10 cm. 3 metra? Či kako 3 metra? Ešte víš, než na to bylo. To je 2,20. A že nesú si o Goliáš? A víte, co je ten Goliáš? Co predstavuje Goliáš? O Goliáš si kodí dáram, čo trajo. Goliáš je ten strach v tvojom živote. Naši pedel koní peka do tam. Nikto na tomto liste nemôže žiť. To nás je zabadal. Že už neměl strach. Za konec se vzdal Andres Kotrajo. Každý měl strach ve svém životě. Máme tu u nás ten nakaspa, kde dělá. Ale my musíme přejít přes tento svět. Jsem ten jistá raz ve Kristusa. Musíme zvítězit s naším Bohem. Bych pekl do příběhu pak Goliáš. Pojďme se na ten příběh o Goliáši. Filištíncura, to je nás pěkník. Filištínci stáli na jedné straně. A o Goliáš to zpěvali. A Goliáš na druhé. Tak a nebo Goliáš, Vodí a zepěla první klas pod Izraelitům. A ten Goliáš říkal, mluvil s těma Filištíncama. Izraelitní, sorry. Izraelitní. Izraelitů, a to byl nás pěkný, a byl Filištín, co se zpěvali. Opravdu. Izraelitní Goliáš. Tak ani Goli, a nás žungali vodí pro Izrael. A Goliáš nadával tomu Izraeli. Už kerla zde. Nadával. Nadával. Tak ani ty kodelo vojákura. Ale podívejte se, ty vojáci. Šumě nás kodelo vorby. Poslouchali ty slovo. A tak to je šumě nás kodelo vorby. Protože slyšeli. A vlastně dár to nebo trajo. Přišel na jejich životy strach.